očekávané, že ta liturgie, která se bude slavit, je toho tradičního charakteru. Anglikánská církev má pluralitu liturgií, z nichž některé vychází z Book of Common Prayer, která je zakořeněna v 16. a 17. století, a má i liturgie modernější. Ta liturgie, kterou dnes uvidíme, je zakořeněna právě v té liturgii podle Book of Common Prayer, což je modlitební kniha, která nejen stojí v základu tedy liturgické jednoty anglické církve, ale vlastně celého celosvětového anglikánského společenství. Je to něco, co je pro anglikánskou církev takovým svorníkem identity, to, že se vlastně modlí a bohoslužbu slaví stejným nebo podobným způsobem. Takže ta volba toho tradičního jazyka, který uslyšíme i v angličtině, to dnes prakticky neexistující tykání Pánu Bohu, tak to je skutečně něco, co bylo spíš očekávané a vlastně to naplňuje ten předpoklad. Před chvíli jsme zahlédli Kamilu, tedy královnu Queen Consort, jak se říká v angličtině, kvůli královnu manželku, která se bude také účastnit tohoto pohřbu, a další členy královské rodiny, tady už jsou připraveni příslušníci britského královského námořnictva. Přesně ten moment, který očekáváme, kdy za několik minut by měla být rakev s královnou orbitou naložena na tuto lafetu a odtažena právě příslušníky britského královského námořnictva, to budou i příslušníci námořní pěchoty v prostoru západního portálu Westminsterského pasu. Pane Dvořáku, před chvíli jsme hovořili o tom, jak tradiční tenhle ten státní pohřeb bude. Do jaké míry do toho vstoupí ta moderní tvář Británie? Je tam vůbec prostor pro toto? Logisticky to znamená, že v dnešní době samozřejmě může do Británie přicestovat mnohem více hostů v mnohem